Dámy a pánové, vítejte u tohoto videa. Vzhledem k tomu, že jsem musel restartnout celý kompl, jelikož někdo s názvem Martin, nebo někdo prostě chtěl nám zrušit minuťas. Ale to jsem zabránil samozřejmě. Takže to mělo být v pohodě. Tak já to na chvíličku. Na houbu. A s důvodem toho, že musím... A víte kam, ne myslím. Ne, dneska musím jít. Za ředou. Díky Martinovi. Já? Jo. Proč? No neřeš to, to si řešíme. A proč kvůli mě? Protože jsi mě se rozbil, nebo já nevím, byl jsi já na... Já jsi mě rozbil? Byl jsi na spolužáka zprostý? Nebyl! To už je kdo, že ty nebo on? Já nelžu! Takže on může, jo? Nelžu! Ale ne ty! Ten kámoš, ty mi to říkal. Tohle Martin Terík. Vypadněte! Momentíček, kde jsi to vypál? Vypál! Vyhlásil vás méně debilně. Já to nebyl! Hej, vypadněte! No, tady mi kamoš je. No, to... A neřeknu, ten můj. Vy jste piče. Pardon, ale jako ví, oni to tady pořád rozdrbávají. Pak se mamka diví, že to je rozbité. Ale víte, co mám nápad? Zahrám si 3D střílečky a hotovka. Já ne, nic prostě nebudu dělat, protože... Nebo mám to? Kde jsi nechal? To je to dobrá hra, ale to nebudu dělat. Takže doufám, že vám vidíte, to se já tak omlouvám se. Je to teda. Je to se horká je lepší, že Marzo chci na službu míst, please. Musí se chvíla líst, please, prosím. To proto taky něco dělám.
okudu. Doufám, že vám že mě vidíte. A budeme do Jor Back, nebo nic takového. Jenom do toho za hru, ale já prostě... Aha. Agent, good to see you again. Your outstanding execution of the mission in North Korea has garnered attention high up in the ranks. As you already know, we have ongoing operations across the world. But there's one situation that requires our immediate and urgent attention. The magnitude of this outbreak of hate is substantially larger than what we've seen before. Our intel indicates that there is some type of machines harvesting the hate and transporting it somewhere. Agent, we're sending you in. Shut down the hate harvesters, liberate the people, and find whoever is behind all this. You better gear up. I'll take you through the rest of the mission when you're shipped out. Good luck. May the love be with you. Hej, Aleko, podej mi tu, ne? Prosa 4%, prosa 5% vyživání, nějaký prosa 5% vyživání, takže... Takže, flashová hra, jedním, co se chce vytát, to je toto. Tak to je od mého. Thank you.
Let's get down.